Palírnám začíná sezóna a lidé tam přiváží své ovoce. Po metanolové aféře, která začala přesně před rokem, ale musí počítat s mnohem přísnějšími kontrolami. V praxi si zdaleka ne každý bude moct nechat vypálit ovoce, které do palírny přivezl. No a do jedné z palíren se vypravil Oldřich Borůvka. Oldo, zdravím tě. Tak v čem konkrétně jsou ty předpisy letos přesnější? Dobré dopoledne. Těch předpisů je hned několik, nicméně bezesporu tím nejdůležitějším je to, že zájemci o pálenku musí doložit, že jejich ovoce je z jejich vlastního a nebo pronajatého pozemku. Samozřejmě všem musí být více než 18 let a ovoce by zároveň nemělo být nedozrálé a ani přezrálé. Podrobnosti o tom má Zdeněk Musil, majitel palírny. Hezké dopoledne. Dobrý den. Ovlivnila tedy metanolová aféra nějakým způsobem provoz palírny jako takové a zájem o pálenky? Tak samozřejmě, že ovlivnila, byla to obrovská tragédie a lidi zase naopak i díky tomu si uvědomili, že záleží z jakého zdroje vlastně ten alkohol berou. Nás to takhle se to říká špatně, ale spíš to ovlivnilo pozitivně, protože u nás lidi vyloženě znají, vidějí celý ten proces té výroby. K nám vozejí i kvasy vlastní, to znamená celou dobu při tom pálení můžou být přítomný a celý ten proces kontrolovat. Druhá možnost je, že vozejí ovoce, ale zase znají pálenici, znají obsluhu, vidějí technologické zařízení, vidějí i naše nějaké ocenění a takový. Takže prostě relativně ty lidi tady měli daleko větší jistotu, než když si koupili vodku někde v krámě nebo u stánku. Zároveň jsou určitě přísnější kontroly. Tak co všechno musí konkrétně palírna, ale zároveň právě i člověk, který chce vlastní pálenku splňovat? Já už jsem to v úvodu trochu naznačil, nicméně těch parametrů je tam určitě víc. Tak u toho pěstitelského pálení je vlastně poloviční spotřební daň, co znamená poměrně značnou úsporu, ale tím pádem si stát hlídá i určitý podmínky, které s tím souvisí, jak jste říkal. Musí to být z vlastního nebo z pronajatého nebo užívaného pozemku nějakým právním způsobem. Nesmí toho lidi mít víc jak 30 litrů čistého alkoholu na domácnost. Nesmí se to prodávat, to je důležitý. A celníci tyhle ty pravidla docela i přísně kontrolujou, takže pozor na to, když si lidi vypálí ve 2 pálenicích, tak je dneska evidence, která tohleto kontroluje. A pravidla právě pro vás? K nám chodí celníci teď na velmi přísné kontroly, minimálně jednou za 2 měsíce. Dneska už podléhají pálenice taky kontrole ČZPI, my si provádíme vzorky, ty pravidla jsou relativně přísné, ale upřímně řečeno, co se týče toho metanolu, tak vlastně metanol při ovocném kvašení vzniká jenom ve stopových množství, takže i kdybychom chtěli ten metanol tady vyrobit z toho ovoce, tak v podstatě to ani nejde. Takže právě směřovala moje další otázka. Je tedy v podstatě nemožné, aby se větší množství metanolu objevilo v pálenkách, ať už je to v palírnách, jako jsme právě teď, nebo třeba i v některých domácích? Tak v domácích to může být trošičku jiný, protože za to těžko můžu dát ruku do ohně, jakým způsobem doma si to pálej. Ale pokud je to vysloveně z ovoce, ten metanol vzniká spíš z pektinu, jako to znamená, muselo by to být vysloveně nějaký nezralý ovoce, ale stejně by to musel být jenom ten úkap, ta první frakce, v který se ten metanol uvolňuje. Tady to v podstatě technologicky možný není ani. Ne. A celkem je prokázaný ta metanolová aféra, že byl metanol, který byl přidávaný tam, kde se míchal líh a tam byla záměna, nevznikal prostě normálním kvasným procesem při pálení. Jako. Ještě možná trochu podrobněji právě ke kontrolám, asi je to předpokládám trochu složitější, nicméně co třeba vy musíte standardně kontrolovat v průběhu každého pálení, aby došlo k tomu, že ten produkt bude opravdu kvalitní? No tak to je celý ten technologický proces, úplně to nejzákladnější, mít kvalitní kvás. Lidi si myslí, že když je dobrá pálenice a špatný kvas, že se to nějak dá spravit, to nejde. U nás se pálí na tom zařízení vlastně dvoukotlově, diskontinuálně, to je taková ta klasická metoda, surovinový, rektifikační kotel a tam je důležitý oddělovat ty první frakce. Ukáp, pak je jádro, z kterého vlastně je ta pálenka, pak včas oddělit ten dokap, máme k tomu lihoměry, a takový pomůcky, ale pořád se to musí kontrolovat, nebo nejlepší je to kontrolovat i senzoricky. To znamená ochutnávat. Jak dlouho vůbec ten proces trvá? To kvašení je různý podle teploty, podle ovoce.
Může to být 3 neděle, ale taky v těch zimních měsících několik měsíců je kvašení. Pak je vlastně to pálení, to je otázka, ten jeden kotel 3-4 hodin. A už jenom velmi v krátkosti, dá se říct, jaké ovoce je teď asi nejoblíbenější, stále hrajou prim především hrušky, jablka nebo švestky? Tak samozřejmě to je nejběžnější ovoce. Pro nás jsou to spíš ty jablka. My ještě umožňujeme zákazníkům, aby si nechali ty jablka uzrát v dubovém soudku, pak je to hnědá pálenka připomínající originál Calvados, je to i z moštů, hrušky jsou důležitý, meruněk je u nás málo, to je spíš moravská záležitost, ale vynikající pálenka, samozřejmě švestky, teď letos je docela slušná úroda mirabelek, špendlíků, z jeřabin se dá pálit, velmi dobrá pálenka. V podstatě ze všeho, co obsahuje cukr, a když je to ovoce uzrálý, tak je to velmi příjemné a každá pálenka je trošku jiná. Pane Musile, moc děkuji za rozhovor a tolik tedy aktuální informace o tom, jak vypadá provoz právě tady v palírnách. Přeji hezký den. Tak vida, ze všeho se dá pálit. Oldřich Borůvka. Doufám, že ne z pana Borůvky. Děkujeme vám za pozornost, mějte se hezky, na viděnou.